Zrovna jsem si ho stáhl a už točíme jednu sekundu. Zajímavé. Jsem tady s Pokakolkou, ale ten se mnou nebude hrát. Ten tady jenom napáčel, už jde dát na YouTube video. Tady se připravte, bude nové video od Pokakolky. Jadu. Ano, lidi. Jadu tady točka. Určitě mi dejte odběr. Nebudejte nikomu. Když tak, když stáhnete tady ten mobizen, je to dobrý. Takže... A už jdeme nahoru. Takže jdeme dát knife hit. Piu, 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 piu. Tak. Já už jsem to hrál, pro mě to je to easy. Tak. Dlouho jsem ale nehrál knife hit. Zrovna teď jsem si ho stáhl. Jak vidíte, mám docela blbé noži. Já jdu na YouTube Co, jak jsme točili? Nebo ne, to Drive Ahead. Dobrý. Tak, zničili jsme bose, super. Ne, nechci continuit. Takže lidi, máme nový cheese. Cheese den. Tak, jdeme. Lidi, když tak chtěl bych, aby u tohoto videa byly aspoň 3 zhlédnutí, protože budu oslavovat za 1000 zhlédnutí, už budu mít 1000 views, takže díky, když tady uděláte aspoň 3 views. Když tak... Nemůžu to furt dát. No. Ale. Cheaty v guns.io, tak to funguje i tu. Ale teďka nevím kde. No, to vám ukážu pak. Že tady taky máte Facebook, dostanete plus těch 25 rajčat, nebo jablek spíš. Jablek a... tady prosím bude rajče. Nebude! No, tak to tam nepošlo. To je dost dlouhá. Aha. Ale to můžu zkrátit. Takže... my tady... šup. Počkej, já to zkrátím. Tak. Doufám, že se tohle bude líbit. Když tak podívejte se na Winnerovo video, Winner 85. Už dělá speciál za 15 odběratelů. Já udělám velký speciál, že se možná i ošeru. A bude velký stream za 30 odběratelů. Chápu, že možná to je moc. Já si myslím, že to dáte. Už jich mám 26, ještě 4. Tak. Doufám teda, že tady bude těch. Jak to, že mi to nejde upravit? Ty 3 zhlédnutí. Mi to nejde upravit. To je jedno, teď mi nemluv. Ale víc to komentuj, ne? Jo. Což teď tam máme rajči. Nedal bych si. Mě moc nechutná. Fuj. Tak. Bing. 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 Zkusím dát tady tohle druhé kolo, to tam ještě nikdy nešlo. Vidíte. Toma to meč. Vezmeme si tady dárek. No a reklamy. Dobrý. Tak, ready. 146. Tak to dobrý. To nemám co. Tady power upy. To je co? Aha, to je Instagram. To je nic. Tady to je. Dáte tam sitting, tady máte ketchup a estoty. Dáte tady, když chcete plus 50, zase dáte šipku zpátky a mám plus 50 jablek. Dáme dál. Jak? I ještě. Když tak Facebook mám, ale to nebudu vám říkat. To mám taky. A i Pokakolka. Tak zase plus 50 jablíček. Kdybyste tak chtěli vědět... Řekne vám to ve svém videu. Patrik Časta. No, no to je jedno. No ale tady si můžeme koupit nový meč. Za... 200 pady. Tak jdeme zkusit, co dostaneme. Co to lidi tak. Já vás vítám.
Patrik natáčí když tak video, takže to je jedno. Jo, to se nevšimejte. Tady je Bugleman 3339. Taky natáčí. Takže už natáčíme 5 minutek. Dáme 6 minut, kdybych to kdybych si nevšiml. Tak to dáme možná na 7 minut. A teda těch 3 zhlédnutí aspoň bych prosím chtěl. Když tak, dejte určitě Vinerovi 85 odběr, je teďka můj nový editor videí. Tobě nebudeme nic dávat. Jo, takže Patrik chce dislike, jo? Ne, kdyby se vám nelíbilo, tak dejte dislike. A kdyby se vám líbilo, dejte taky dislike. No, tak už 6 minut. Takže lidi, tady bych to teda... Tak. Tady bych vám to... Tady bych vám to teda ukončil a dřív se, později si můžeme klidně zahrát Drive Ahead, Flip the Gun, Rider, Knife Hit znova nebo Hexary a jo. Takže čau!